Divadelní soubor Scéna v Kroupech nad Vltavou pořádal ve velkém sále kulturního domu Vltava dětský karneval. K tanci hrála známá kroupská kapela AV Band ve složení Inženýr Lipš a Arnošt Echner. Divadelníci měli pro děti připraveno, tak jako vždy, několik soutěží a her, kterých se děti rádi zúčastňují. Všechny účastníky soutěží odměnili pohádkové postavy, princ a princezna, drobnými cenami. Součástí karnevalu byla i bohatá tombola, kterou připravovali členky souboru několik měsíců předem. Ší se například panenky, loutky i plyšová zvířátka. Na dnešním dětském karnevale se sešel velký počet dětí nejrůznějšího věku. Kapela hrála zvesela, děti byly spokojené a často si s těmi nejmenšími zatančili i rodiče.